Projekt Czech Dance Showcase připravila vlastně trojice organizací, iniciovalo České centrum v Londýně a oslovilo novou síť jako organizaci, která monitoruje nové divadlo v Čechách, stejně tak jako Institut divadelní v Praze. Tak představím, kolik váží vaše touha. Vlastně vzniklo před 2 lety, premiérovali jsme to v divadle Ponec, dospěli jsme do nějakého stádia, kdy nás lákalo prostě vytvořit představení o ženách, je to vlastně představení o nás a snažili jsme se najít různý způsoby, jak vlastně společnost nahlíží na ženy. Bavilo nás i téma odhalování, zahalování se, ať už jako fyzicky nebo psychicky. Women are objects. They are presented as sexual objects. Mohamed Ali, jako na to se mě ptá každý, jo. A to je dobře. A myslím, i tady v Edinburghu to bylo hodně, už jako v těch review, v těch recenzích bylo o tom hodně psáno. I v tom dobrém, i v tom zlém, protože jako v tom zlém vlastně říkali, je to o Mohamed Ali, ale vůbec Mohamed Ali tam není, jo. A i v tom dobrém říkali, jo, symbolika Mohameda Aliho a jeho života je přesně jako v tom představení, a velmi symbolicky, velmi silně zvýrazněna. Já jsem poznal lidi, kteří mají Parkinsona a oni mají všechno tady v pořádku, srdce, všechno je v pořádku, jenom to tělo je vězení. A to je vlastně trošku i zasazeno, že ten ring je vězení. Jo? A když my tam máme ty provazy, které jsou z lan, tak jak je Markéta roztřepe, tak to je pro mě ten Parkinson, to je ten třes. Samozřejmě důležitá část toho lidského je Lenka Dusilová. My zkoušíme velmi zvláštním způsobem, velmi intenzivně na začátku a velmi improvizovaně. Jo? Že já nemám, nebo spíše mám v hlavě, co bude, vlastně, ale nemám přesné pohyby, nemám přesný scénář. A vždycky jenom čekám a obnažuju nové věci, které vznikají přímo na tom zkoušení. Představení šíhní s Nancy Joe je docu-dance, to znamená, že je to vlastně dokumentární představení o tematice transgenderu, co to znamená narodit se v těle, které nám nepatří, které cítíme jinak, když se cítíme být někým jiným, než vlastně, co nám ta příroda nadělila. To představení vlastně je postavené na osobních příbězích transgender lidí, které já jsem pozbírala dohromady a vlastně vytvořila jsem z toho příběh, kde nic není fikce, ale zároveň je to vlastně jeden takový univerzální příběh, právě poměrně srozumitelný, kde hlavní hrdina řeší právě tenhle problém. Tím, jak to téma je vyhraněný a jak je vlastně nějakým způsobem kontroverzní, tak každý kulturní kontext ho přijímá úplně jinak. V Čechách mám totálně jinou odezvu než třeba v Americe, než třeba v Polsku a než třeba tady. Naším cílem bylo vlastně skrze víc souborů upozornit na to, že se na české taneční scéně něco děje. A přišlo nám, že 3 představení jsou opravdu lepší než 1. My jsme tady přijeli jako Czech Dance Showcase. A Česko tady má opravdu velmi, velmi dobré jméno. Mezi novinářemi, mezi promotéry. A díky tomu my jsme tady už vlastně nebyli no name,
i když vlastně jsme no name, jo, na začátku. A jestliže jste no name, tak musíte prostě opravdu obvolávat, opisovat, popisovat to své představení. A je tady dalších x těch, co už nejsou no name, co už mají ty ceny už z minula, z dalších velké ansámbly. Ale že my jsme přijeli jako Češi, tak si myslím, že prostě už na nás prostě ti novináři přišli, protože byli zvědaví, co vlastně jako přivezem. Texty, co se o Fringe píšou, tak tam Česká republika je zmíněna jako jedna z participujících zemí. Takže náš primární cíl bylo ukázat, ano, je česká taneční scéna, měli byste se na ní zaměřit. No a doufali jsme, že něco vyhrajeme pro ty soubory, zvlášť je to strašně důležitý, který tady vlastně každý den potí krev a to, že si něco odnesou, je fajn. Bylo to překvapení, protože my jsme se měli, nebo já jsem měla ten pocit, že jsme fakt kapka v moři. A když člověk jde tam na high street, tak ho popadá taková marnost a totální zoufalství. Tady každý morve leták, prostě tady je 3000 produkcí za den. Takže úplně člověk propadá fakt pocitům jako zoufalství a tohle to je samozřejmě obrovská radost a překvapení. Takže nás to posunulo do té roviny, kdy trošku se o nás mluví, tím pádem chodí víc lidí na představení a co k tomu dodat, no, je to radost. Sandwiches in one scene. Might make you want to go to the pub afterwards, because I do now. Já myslím, že tady jako tady nesmíš jet s žádným očekáváním. Tady je 3000 show a jeden den si naprosto dole a pak dostaneš cenu a vletíš mezi top 10 představení. Kolik to tady toho je, vlastně vás vybere mezi opravdu 10 a pak jste opravdu rejtovaní jako 10 nejlepších. Ale to už jsme toho blízko toho sportu, jo, jako 10 nejlepších a tady se to tak bere 5 hvězdiček, 4 hvězdičky. No ale když to nemáte, tak hrajete pro dva lidi, jo. A když hrajete 16 představení pro dva lidi, tak je to naprosto, musí být naprosto frustrující. Já jsem viděla poměrně dost představení, snažila jsem se vidět co nejrůznější jako žánry a druhy. Já si myslím, že Fringe je především o stand-upu a o dobrých vlastně one-man show a o vlastně hvězdách tohohle žánru. A lidi to milují a chodí na to a vlastně v Čechách třeba ten stand-up není zase až tak rozšířený, takže je dobré sem zajít na stand-up a vidět dobrý stand-up. Kind of confused by that, but he said, of course, I remember. Jinak já bych řekla, že česká sekce je tady velmi silná, co týče právě toho našeho žánru tance a fyzického divadla, takže v tomhle žánru musím říct, že jsem neviděla nic lepšího, než právě ještě dva zpřízněné soubory. Tak jsou to určitě extrémní podmínky tady na Fringe, totálně extrémní pro všechny, včetně techniků, kteří musí za 15 minut nebo za 20 minut postavit celou scénu, tak i pro nás, že se musíme za takhle krátkou dobu skoncentrovat a připravit vlastně na představení. Jo, tak jenom prostě jako to. Asi takový jako poděkování třeba vlastně všem mým kolegům a partnerům a uznání tanečníkům, kteří tady opravdu vystupují každý den, což myslím, že si v Čechách málo kdo dokáže představit, co to vlastně znamená každý den nastoupit na tu scénu v úplně cizím městské a ještě 4 hodiny předtím rozdávat letáčky na ulici. Myslím, že to je taková existenciální těžko sdělitelná zkušenost.